Takže tam dnešní videa máme tu reakci. Yep. Takže na toto video se nebudeme dívat. Jdeme se kouknout tady na Fake Pixel Minecraft. Máme tady server Fake Pixel, ale my se nenahrává. Nevím, jestli to slyšíte. Jde hrát kam Fireball. Nejsem v tom moc dobrý a párkrát jsem to hrál, ale to nevadí. No, já jsem dobrý, to se na Fireball, no trošku. Kámo, zapni si hitboxy, to ti doporučuji. Hitboxy, to je jedna z nejvíc důležitých věcí. Kámo, co dělá, neumí hrát? 29 také. To přetočíme. Tak, no, není to speed. Jaké je to strašné? Ne, není, jako, není to špatný. Ale... Proč bych měl dávat odběr? No nic, mám u něj odběr, to ne, že ne. A to je Potřebujeme to třeba hodně, jako někoho sedím, no ale já si budu snažit to už nějaký domeček. To jsem byl já. OK, to byl on teda. Dobře. OK, navažme. Brá, co na to, že měl dřevo. Nějaký dřeva taky na to. To je kámo čistě jenom reakce, takže prosím. 28 mám teď. Krafťák a nějakých pár tyček. Toto by mělo stačit, je. No jinak já nebudu hrát nikdy Minecraft sám, jo. Sorry lidi, ale... 34 dřeva, to je super. Zelda se včera viděla. Ta fakt, kámo. Meč. Kámo, udělej si jenom pickaxe. Kámo, normálně klik a je to. Tak. To by zatím stačilo. A jinak bolí mě v krku, jo. Kámo, když chceš, aby to bylo dobrý, dělej to pořádně. To jenom tak říkám. Protože já ty své edity, který jsem... OK, ty přes CapCut to byla šablona, co přiznám. Ale tady ten, který jsem dělal, ten nebyl šablona. A kámo, a dělal jsem se na něm práci a je dobrý. Je velmi dobrý. Dělej to pořádně do těch videí, já dávám úsilí. Dělej to prostě pořádně, Brnobrovský, jo. Děkuju. Ale jsi dobrý. Pardon. To nevidíte, už byste doma. Jak vidíte, hraje na bedroku. Já už jsem si tady udělal menší domek. Tak já už spím. No tak dobré ráno, teď zase nespím. Já slyším hudbu v pozadí, co to jako je? Dala do mě velký pus. Nebýš proskoumávat. Který prostě může schovávat. Musíme dávat megálně velký pozor. Dávaj no. Už, písek, no nic. Máš tam zombíka? Kamo, dělej? Kamo, pokud hebne.
Máš štěstí. A mama ono hangru. Kámo, koukni na ten hunger, prostě co to? Ach jo. Bro. Kámo, ale co to je? Jakože není to hate, jenom ti říkám, v čem se zlepšit. Dávej si pozor na to, co je v pozadí a tak, jo. A ještě, nebo to prostě vystříhej. A ještě si dávej pozor na to, toto je rada do Minecraftu, jaký máš hunger, ať se můžeš healovat. A ještě, když chceš natáčet nějaký video, je to pořádně. Takže ne, že toto je špatný, je to dobrý video, ale můžeš třeba, nevím, házet tam efekty různý. Já ti klidně budu editovat, jo? Je mi to jedno. Házej tam klidně efekty, vtipný a tak dál, jo? Ať se na to lidi kouknu. Tak, dobré. Sorry, jsem vám to chtěl. Kámo, seká se ti to? Okej, baráček má, ale to je základní věc. Ale mluv, kámo. No, bude to za chvíli všechno a skoro nic nastane. Jako, co to je? Hele, kdybyste tu měl ještě chladničku ukázat. Tam mají první díl, toto je druhý, jo? Jinak. Počkejte, já tak. Počkejte se, já já jsem se to udělal, no, tak trošku. A co to? No, tak. No, dobrý, uděláme to takhle, dám. Tak tohle je lepší. Mám jeden den. Tak toto by bylo pro naše všechno. Dejte like, čau. Nebudu ti dávat like. Akože, prečo? No, tak to si uděláme. Ještě to se... No, hele, toto by bylo asi... Ne, nebude to vše. Tady zareagujeme na pár jeho shortů. Dělám prostě, co to je za short. A ten Xbox, ten jsem bovet. Ale to tu mám i kamaráda. Který ho nemám odběr, sorry, kámo. Ale dám ti ho. No, ukážu ti to. Držet, pardon. Dejte mu like. Akorát, že vůbec dejte mu unsub. Neodebírejte ho. Neodebírejte ho. Prostě mu dejte unsub. Jo? A dejte mu dislike. Děkuju. No, co? No, dobrý. Kámo, já fakt jedu. Jo, dokonce tady vidíte, jak on vypadá. Zvedáme kotve.
zvedat. Tam co medleš, bro. Začala škola, bohužel, nebo jakože. To bylo totiž 2. září, to je 20. Dobrý den, takže To je všechno. No nic. OK, toto by bylo pro tu reakci všechno a čus!